Dobrý den, lidičky. Vítám vás u dalšího videa, jak se to jmenuje, jak odmlouvat tátovi. Tati, já mám hlad. Tak se ohlaď a říkej mu malá malá. A já jdu do práce, čus. No tak jo, no jak myslíš, já sám umím uvařit. No tak si uvař, mě to nezajímá. Čus, jdu do práce. Dobrý den, lidi. Takže, tady to bylo už u konce. Takže, bye bye a uvidíme vás až na dalším videu. Jo, takže vás uvidíme na dalším videu. Takže, ahojte a mějte se hezky.